letiště je cítit cenem. Můžete si myslet, že jste na výletě. Na výletě. Víte, co bych chtěl? Vidět vás, když se smějete. To už jsem asi zapomněla. Zkusíme to. Ale jak se to dělá? Mám vyprávět anekdoty nebo jak? Proč to nesundáte? Je to zakázáno. Tady není pro tentokrát. Tady vládnu já. Jsem tu králem, císařem, diktátorem. Máte mé nejvyšší povolení. Táta to taky nosí. Já se za to nestydím.